Pánko, ještě jednu princeznu ti ukážu. Pozdě při západu slunce přistávala u břehu princezna z ostrova tisíce labutí. To je ona. Koukej na ní. Nikdo nevěděl, že za tou krásnou labutí skrývá se princezna z ostrova a připlouvala každého večera, když sluníčko se sklánilo k západu a na břehu čekala na prince. A ticho se rozlilo a šikmo dopadající paprsky slunce se odrážely na jejím peří, jako by to byly překrásné šaty. A dlouho čekala a po 7 let připlouvala k tomu ostrovu, který si dávno políbila se s princem, který potom odjel na velké cesty a dosud se ještě nevrátil, ale ona ho velmi měla ráda a tak připlouvala každého večera a na svého milovaného prince čekala. A na stromech už zežloutlo listí a už se blížil zase další podzim a princ se ještě nevrátil. A proto naše princeznička byla smutná, no ale taky byla šikovná, jak se říkalo, tak no, nebudu tady marnit čas, vyčistím si peříčka a pojedu zpátky. Co? A dala se do čištění svýho kožíšku. A my taky už budeme si vyčistit zoubky. No, uvidíme, jestli to všechno stihneme. A bude hezký večer. A vlny přijeli. Jo, vlny přijeli. Koukej na to. To bylo znamení pro princeznu, že už se musí vrátit. Tak jede domů. Ahoj, ahoj, princezničko.